Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu studia Gigathlon. Podíváme se na další zajímavosti ze světa sportu a dáme tipy a rady, jak si na Gigathlon připravit a jak ho zvládnout. Pojďte se podívat na to, co nás dnes čeká. V dnešním dílu vyspovídáme sportovkyni, která jako jedna z mála Čechů atmosféru Gigathlonu již okusila. Otestovali jsme žhavou novinku v nastavení kol, Guru Fit System. Do studia přijal pozvání doktor Jiří Dostál. A i dnes nebude chybět další divácké video a skvělá soutěž. Tak naprout uši a jdeme na to. Ve studiu už vítám doktora Jiřího Dostála, lékaře Institutu sportovního lékařství a Českého cyklistického svazu. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktor, vy máte se sportovní medicínou osobní zkušenost z hlediska toho, že jste dělal atletiku a že jste měl závažné onemocnění srdce. Dá se to tak říct, ve své podstatě v 18 letech jsem musel vlastně ze dne na den přestat s vrcholovým sportem, když jsem byl v tréninkovém středisku mládeže a nějakým způsobem toto mi zůstalo i do budoucna. Potom, co jsem vystudoval medicínu, tak jsem se postupně potom k té vlastně sportu vrátil a dá se říct, že teď dělám prakticky sport, ale z druhé strany. Co je cílem Institutu sportovního lékařství? V zásadě my jsme si dali za cíl hlavně přinést metodiky a metody, které doposavať byly nedostupné v České republice, pomoct sportovcům, ať už vrcholovým, o kterých se staráme hodně, ale i hobíkům, rekreačním sportovcům a ve velké části i dětem pomoct sportovat zdravě. To znamená nemít zdravotní komplikace okamžité a v budoucnu a zvýšit výkon legálním cestou. Předpokládám, že Gigathlon už dobře znáte. Co si myslíte, že je jeho hlavním přínosem? Já si myslím, že ten hlavní přínos je komunitnost a schopnost přitáhnout do sportu lidi, kteří by se do tohoto odvětví, dá se říct, protože Gigathlon je, dá se říct, specifické odvětví, velmi možná těžko dostali. Máme tady cyklisty, máme tady běžce, ale vlastně ta kombinace je velmi unikátní. Určitě se mnou budete souhlasit, že Gigathlon se nedá absolvovat bez důkladného tréninku. Tak se pojďte podívat společně s námi na rozhovor s Danou Chaloupkovou, která Gigathlon loni absolvovala ve Švýcarsku se svým manželem. My jsme spíš vlastně takový, řekla bych, rekreační sportovci, ale na té úrovni, že pro nás je to vlastně skoro veškerý volný čas trávíme sportem, ale na rekreační úrovni, takže my se na to speciálně vlastně nepřipravujeme. My vlastně tím, že prostě oba dva běháme, jezdíme na kole, plaveme tak nějak průběžně, ale ne na vrcholové úrovni, opravdu na úrovni toho, že se jdeme dvakrát týdně zaběhat, zaplavat a pak vlastně jsme říkali, zkusíme Gigathlon, no. Kapl, to je vlastně disciplína gigatlonu párová, kde teda vlastně musí to být vždycky muž a žena. A my jsme se teda rozhodli, my jsme vlastně v loni získali tady, když Gigathlon se představoval v České republice, tak jsme od jeho vlastně zakladatele ve Švýcarsku dostali tím, že jsme vyhráli na nějakém menším závodě tady ve Stromovce první místo já v ženy, manžel první místo muži, takže ten Peter vlastně nám nabídnul účast ve Švýcarsku právě párů, takže takhle jsme se dostali vůbec ke Gigathlonu a tak jsme přijali tu výzvu, i když to bylo docela brzo, nebo časově celkem blízko před tím Gigathlonem, tak jsme řekli, půjdeme to zkusit. No a tak jsme do toho šli a šli jsme v kategorii páru, teda, kde vždycky nemusí to být manželský pár, ale vždycky to musí být muž a žena. Tak já musím, že my s manželem se známe už hodně dlouho a už jsme spolu absolvovali celkem i jakoby nějaké závody. Ale tohle se nám líbilo právě v tom, že, že by to nemuselo narušit teda naše manželství tím, že ten pár nejede spolu. Vlastně ty disciplíny se střídají, takže na trase je vždycky jenom jeden a předává vlastně štafetu druhému nebo partnerovi. Takže to jsme řekli, že by nemuselo ohrozit naše manželství. Což třeba při jiných sportech, když se běhá orientační běh, společně není taky neduchý. Když tato varianta se nám líbila, tak jsme proto do toho šli a musím říct, že se to myslím podařilo a že jsme měli společné zážitky, které zase nás posunuli i někam dál, takže pěkně.
Máme to namíchané, tak my jsme teďka do toho švýcarska, kde jsme se zúčastnili teda v loni, jsme do toho šli takovou formou opravdu si to užít a vyzkoušet si tak nějak všechno, takže jsme opravdu vlastně oba dva šli, dá se říct, všechny disciplíny, jako by jsme se prostřídali, takže já jsem šla plavání, kolo, běh i kolečkový brusle a manžel vlastně taky. Ale teďka jsme na to, teďka víme, co jsou naše silnější a slabší stránky každýho, takže jsme se zvolili tu strategii teďka na ten gigaton, co bude v září na Lipně, že manžel je dobrý na kole, lepší určitě než já, takže spíš on bude mít, pojede všechno, co se jede na kole, jak silniční, tak horský kolo a já poběžím a poplavu. A manžel ještě, a kolečkový brusle se vystřídáme, tak nějak, aby jsme oba si to užili. A běh možná třeba kratší běh, taky manžel půjde, takže, ale manžel určitě pojede kolo, že to je jasný. Tam je lepší. Dobrý. Je to neskutečný zážitek a pokud rádi sportují opravdu i na rekreační úrovni, tak si myslím, že to je super strávený víkend. Určitě v krásném prostředí, který člověk pozná, vlastně pozná krajinu, pozná určitě i nový kamarády, nový lidi, nové prostředí a hlavně zažije, si myslím, super prostě jak sportovní, tak i společenský zážitek. Dana s manželem jsou velcí sportáci a techniku jednotlivých disciplín gigatlonu mají celkem zvládnutou. Souhlasíte se mnou, že v tomto závodě jde technika s vytrvalostí ruku v ruce? Musí, protože je to fakticky sport, který je vysoce multifaktoriální, je závislý na dobré vytrvalosti a je vysoce závislý na dobré technice. Speciálně ta část plavání, případně kolečkové brusle, které nejsou úplně typické pro většinu sportovců, kteří do gigatlonu vstupují, můžou být v zásadě limitujícím faktorem právě zvládnutí technikou a ekonomikou pohybu. Pokud ta technika není zvládnutá, co hrozí? V zásadě hrozí předčasné ukončení, protože se vyčerpají veškeré rezervy a může dojít k nervosvalové únavě. Právě díky tomu, že ten pohyb, který je ve vodě, který je vysoce energeticky náročný, toho neplavce, v tomto případě je to plavec, ale myslím profesionálně nebo z minulosti neplavce, může vyčerpat natolik, že nebude potom schopen zvládnout ostatní disciplíny. Hmm. Co horské a silniční kolo? Jaký je tam rozdíl? V zásadě je tam rozdíl hlavně v koordinační části, kdy u cyklisty, u silničního kola jde převážně o vytrvalost a schopnost dosažení vysokého výkonu po hodně dlouhou dobu, zatímco u horského kola je to více intervalová záležitost a více koordinační záležitost a součást ustabilizování, no moderně se tomu říká core nebo hluboký stabilizační systém a schopnost jízdy na kole v složitém terénu. A teď se pojďme podívat na nové metody ideálního nastavení kol. Druhy nastavení posedu na kole jsou různé. Nejstarší metoda je statická, kdy na základě údajů o výšce a délce končetin se přednastavilo zákazníkovi kolo a odjížděl s nastaveným kolem. Novější metoda už je dynamická, kdy celé to nastavení se děje za pohybu, kdy zákazník na kole sedí a šlapé. Ale zase se vychází z přednastavených tabulkových údajů. Tohle je nejnovější metoda, kdy ta jednotka díky tomu, že je plně automatická, zákazník na ní šlape a už není potřeba používat tu berličku v podobě statistických dat a přednastavených rozsahů. Tahle dynamická nastavovací jednotka umožňuje měnit několik parametrů v zátěži, zatímco na tom zákazník šlape. Jedná se o výšku sedla, předozadní pozici sedla, výšku řídítek, předozadní pozici řídítek, celkově sklon. Samozřejmě vyměníme řídítka podle toho typu kola, které chceme nastavovat, jestli časovkářské, horské nebo silniční. Zcela zásadní pro správnou pozici na kole je volba sedla. To ovlivňuje pozici trupu, práci nohou, je to zcela klíčová věc celého nastavení. Tak správnou výšku sedla poznáme toho, že noha není zcela propnutá a zároveň člověk má kontrolu nad tím, nad pedálem i v té nejspodnější části pohybu. Na druhou stranu neměla by být sedlo moc nízko, aby nebyly přetěžovaná kolena a kvadricepsy. Pozice řídítek by měla být taková, aby vás nenutila
jezdit s natknutýma rukama a s ramenama vytaženýma dopředu, jo, abyste neskovávali hlavu mezi ramena. Ramena by měla být zase v neutrální pozici, uvolněná, lokty lehce pokrčené, takhle, jak to teďka vidíte. Při samotném pohybu my tady si dokážeme nastavit velikost kroku, to jestli chceme sedlo nahoru dolů, případně dopředu dozadu, zase velikost kroku nebo konkrétní hodnotu podle stávajícího zákazníkova kola. Stejnou možnost máme u řídítek, pak se dá měnit celkově úhel, sklon kola, zátěž a jestli do kopce, z kopce nebo v rovině. Dneska jsme si tady ukázali jenom absolutní základy. Zabíhat do detailů by bylo na velmi dlouho. Doufám, že jsme vám alespoň tímto poskytli nějaké vodítko. Pokud s gigatlonem začínáme, můžeme si rovnou troufnout na celý závod sami. Já bych to nedělal. Je to velmi náročné a pokud bych vzal, že opravdu chci začít gigatlon a bavíme se o tomto gigatlonu, tak bych si určitě našel svoje nejlepší 4 kamarády, případně jednoho kamaráda a šel štafetu. Nejde, v zásadě se nedá natrénovat na gigatlon během několika týdnů, případně měsíců. Takže vzít to jako výzvu? Jako výzvu. Nějaký cíl? Jako jednoznačně výzvu. A je potřeba říci, že gigatlon je součástí skupiny nových sportů. A tam by nemělo být cílem to, že vyhrajeme, že budeme na bednu. To není typický olympijský sport. Tady by mělo být cílem dosažení mety sama sebe. Že jsem to dokázal, že jsem překonal sám sebe a skončil a úspěšně dokončil gigatlon. Pane doktore, děkujeme za váš čas a vy se můžete teď společně s námi podívat na jedno z diváckých videí z příprav na gigatlon. Ahoj, my jsme zástupci týmu Spinning Arena. Ahoj, já jsem Ivana a připravím se na zářijový gigatlon, pojedu na bajku a těším se na to. Ahoj, já jsem Martin, moje parketa jsou inline. Mě nedohoníte, protože trénuju a náš tým Spinning Arena jasně vyhraje. A já jsem Petr a pojedu na celníčce a trénovat teprve začnu, ale určitě mám to na cíle. Takže ahoj a uvidíme se 2. září na Vypně 2016. Ahoj, čau. Čau. A máme tu soutěž o 2 super běžecké knihy. V minulém dílu nás zajímalo, kdy se konal historicky první gigatlon ve Švýcarsku. Správná odpověď je rok 1998. Na obrazovce již vidíte jméno šťastného výherce. Gratulujeme. Dnešní soutěžní otázka zní: kolik kilometrů měří sobotní trasa všech 5 disciplín? Vaše odpovědi zasílejte nejpozději do 11. května na adresu soutěž@gigatlon.cz. Přesná pravidla soutěže naleznete na www.gigatlon.com. Dnešní díl je pomalu u konce. Děkujeme, že jste byli s námi a těšíme se opět za 14 dní na Sport 5.